Jasně, nic moc nejde. Já jsem to nebyl ani, jsem za školou, vedle školy jsou garáže. Za školou. U garáži je pumpa, tak jsem se... Jakože vodní pumpa. Aha. Studna. Friendly. Hele, já to hned vyházím. Už mám věcí tři prdele. Já to jdem holkom dávat, mám trojnožku a takový. Ježišmarja, řenďáků. Chceš P1 nebo Magnuma? Magnuma. Magnuma? Jo. Spodívej, já nevím, jestli z toho něco sešte. Nohu si nechám, tady si taky zkombinuji. Tyhle si slyšíš, co? Oh, ty král. Jsem bacha. Ty král. Zdrhej. A headshot. A zdrhám, když jsi stál vedle mě, já jsem na tebe zrovna koukal. A jenom jsi si svalil. To bylo rychlý, ne? Jaký skurvenej sniper, ale odkaď, ty vole. No, já bych řík zleva. No, mohl být i na střeše tady, nebo ve škole někde. Já jsem z dálky na škole nic neviděl, to jsem tak... No už je tady zmrt. Světlársk.